sobotu 11. dubna uspořádala firma FinClub v Ostravě v oblasti Dolních Vítkovic tak trochu jinou FinConferenci 2015. 12hodinový program se zahraničními účastníky byl pro návštěvníky připraven v multifunkční hale Gong. Moderátorem akce se stal Ondřej Brzobohatý, který písní přivítal návštěvníky ve 3 jazycích v češtině, polštině a slovenštině. O uvítání hostů konference se postaral generální ředitel FinClubu Januš Burava. Dneska největším cílem, snem a přáním je, abyste si tento nejvýznamnější den v dějinách naší společné firmy náramně užili. Během více než 20leté existence FinClubu se jednalo o doposud největší akci. V multifunkční hale Gong se sešlo téměř 1000 návštěvníků, mezi kterými byli obchodní partneři z Česka, Polska, Slovenska, lékaři, ale i hlavní dodavatelé z Finska, Itálie a Japonska. Celá akce se proto simultánně překládala do několika jazyků. Na začátku rodinného podniku přitom stáli pouze 2 lidé, Jan a Markéta Trojakovi. Jsme založili FinClub spolu s manželem v roce 1992 a od roku 1993 prakticky působíme jako prodej multilevel marketing. Naším cílem bylo hlavně pomáhat lidem, učit je zdravému životnímu stylu a aby se naučili nejenom zdravě žít a stravovat, ale aby taky pomáhali potravními doplňky, které jsou přírodní a jsou velice kvalitní, finské. V současnosti je z FinClubu prosperující mezinárodní společnost, která nyní působí v 8 zemích Evropy. Snažíme se, aby společnost FinClub nebyla jenom o prodeji vitamínů, potravních doplňků, ale aby jsme dělali celý servis kolem zdravého životního stylu. To znamená, že máme poradenství lékařů, máme ve firmě více jak 2000 doktorů, kteří radí našim členům a klientům zdarma. Máme diagnostiky, aby člověk věděl vůbec, které preparáty by mělo jeho tělo brát, a máme rovněž spousty edukačních aktivit, které vlastně slouží k tomu, aby lidi víc věděli o prevenci a o tom zdravém životním stylu. FinConference propojila filozofii firmy společně s prací a zábavou. Hlavním cílem je naučit lidi dbát o své zdraví, aby věděli, že je to nejdůležitější, co dostali do vínku. To znamená fakticky, aby si uvědomili to, že tak, jak dbají o své domovy, o svoje auta a další věci, že co je nejdůležitější, je jejich zdraví, aby se to naučili taky. A taktéž prezentace našich produktů, které k tomu velkou mírou přispívají. Na konferenci prezentovali své produkty největší obchodní partneři FinClubu. Mezi nejvýznamnějšího partnera se řadí společnost Hankin Tatuku Oy. Ta vyváží své přírodní produkty do 50 zemí světa a FinClub patří mezi její největší odběratele. Ital Domenico Scordari si připravil prezentaci věnovanou přírodní domácí kosmetice z aloe vera. Pro přednášení se převlékl do Londonu a svou prezentaci měl ve stylu zábavné kuchařské show. Dalším významným zahraničním hostem byl doktor Kohei Homa ze společnosti Amino Up, která dodává FinClubu jejich nejpopulárnější produkt Micel Caps. Top produkty FinClubu pak odprezentoval Jiří Matuška. FinClub používá a dováží z Finska doplňky stravy, které jsou vyráběny přírodní cestou ze zdrojů přírodních a technologií, která je vysoce moderní. Používá technologii nejlepších výrobné léků, ale nepoužije nikdy žádné chemické látky, které by tomu člověku škodily. Takže jsou vlastně ideální doplňkem zdravého životního stylu, zdravé stravy, pohybu. Když se používají správně, tak člověku rozhodně zlepší zdravotní styl nebo životní styl a prodlouží mu život. Hostem FinConference byla Miss World Taťána Kuchařová, která pro odlehčení návštěvníkům zatančila tango. Po
Po prvních 3 hodinách konference následovala přestávka pro vstřebání informací a občerstvení se. Poté přišla na řadu její další část. V té druhé části budeme oceňovat naši nejlepší spolupracovníků z řad lékařů, z řad obchodních partnerů, kteří manažersky připravují a prezentují značku Finclub ve střední Evropě a taktéž samozřejmě zaměstnanců centrály. Takže poděkování samozřejmě patří všem, kteří propagují myšlenku zdraví spojenou s Finclubem. Minulost a současnost Finclubu už je dána. Díky nápadům a snaze několika lidí vyrostla z firmy mezinárodní prosperující společnost. Budoucnost je také jasná. Dále rostoucí a rozvíjející se společnost, která bude prospívat lidem a pomáhat jim se zdravým životním stylem.